Dnešní přelety začínáme v hlubokých lesích Krušných hor u Edeřského jezera, někdy zvaného i Modré, nebo jenom jezero. Vzdor názvu i prvnímu dojmu jde o nádrž umělou, která však romantiku a krásu tohoto místa neubírá. Pod hůřím se dostáváme na nejzápadnější výspu Krušných hor do obce Kostelní. Zde se nachází nejstarší kostel na Krasvicku, kostel svatého Jilí, jehož kořeny sahají před rok 1185. V roce 1692 byl přestavěn do barokního slohu, jak ukazuje i vytesaný letopočet. V jižní stěně kostela jsou sazeny dva kamenné románské figurální reliéfy, které původně zdobily vstupní portál původního kostela. Reliéfy jsou pojmenovány jako muž se svitkem a muž zápasící s drakem. Zůstáváme u tématu, ale přesouváme se do Slavkovského lesa k obci Kamenice, kde na kopci zvaném Knok stojí kaplička zasvěcená svaté Máří Magdaléně. Od kapličky je uchvatný výhled do údolí řeky Ohře. Téměř rozpadlá kaplička byla rekonstruována městem Březová roku 2007 a stala se významným místem zdejší lokality. Nalétáme hlouběji do Slavkovského lesa nad Mýtský rybník, který sloužil jako zásobárna vody unikátního středověkého vodního kanálu Dlouhá stoka. Rybník je plný rašelinné vody, která má při koupání blahodárný účinek na lidský organismus. Mýtský rybník byl vybudován už více než před 400 lety. Na cestě zpět do Krušných hor přelétáme nad vodní nádrží Horka. Byla postavena v roce 1969 jako zásobárna pitné vody, čemuž odpovídají i opatření spojená s vodními aktivitami. Sevřené údolí přehrady však nabízí úžasné procházky, kdy si především na podzim připadáte jako někde v Kanadě. Přibržujeme v podhůří Krušek u Hroznětína nad starým židovským hřbitovem. Pochází pravděpodobně už z 15. století, od kdy je v Hroznětíně doloženo židovské obyvatelstvo. Dochovalo se na něm okolo 300 náhrobků, kdy nejstarší jsou z roku 1684 a 1690. Od hřbitova vede členitá turistická cesta k vyhlídce Gloriet, odkud je nádherný výhled daleko do kraje. Vyhlídka ční jako orlí hnízdo, vysoko nad údolím říčky Bystřice. Při sestupu směrem do Mrklína jsou pak výhledy i na Plešivec. Postupujeme hlouběji do hor Horní Blatné, kde se nachází skalní útvary na Strašidlech neboli Jindřišské skály. Jedná se o typické krušnohorské rozsáhlé skalní výstupy s balvanitými sutěmi. Skály jsou tvořeny prvohorními horninami, formovanými mrazovým zvětráváním,
tvoří tzv. Mrazové sruby a skalní hradby a výška skalních stěn zde dosahuje přes 20 metrů. Území skal bylo registrováno jako významný krajní prvek, který utváří typický vzhled krušnohorské krajiny a je proto zákonem chráněno před poškozováním. Skály jsou hojně využívány i k tréninku horolezců. U jedné ze skal má památník i poslední hornoblatenský medvěd. Vracíme se zpět do Slavkovského lesa a ze skal se mrkneme do podzimu. Na katastru bývalé obce Čistá Litrbachy bylo v roce 2013 přístupněno důlní dílo nad Cín Jeroným. Ruda se zde dolovala od 15. století až do první světové války. Přes hřebínek pak do Chalupeckého potoka vyvěrá asi 400 metrů dlouhá dědičná štola tohoto dolu. Mezi těmito dávnými díly je na vrcholu kopce pozůstatek minulosti nedávné, o to však temnější, kdy kraji vládla Československá lidová armáda. Je to pravděpodobně pozorovací bunkr dopadové plochy dělostřelecké střelnice. Příroda je však mocná a svou krásu si vzala zpět. A tímto optimistickým pohledem končí dnešní přelety.